nadsázkou by se dalo říct, co občan Dolních Bojanovic, to muzikant. V této vesnici na Podluží nejenže mají hned několik cymbálových muzik, orchestrů a pěveckých sborů, ale sami si mladé nadějné hudebníky také vychovávají. V listopadu, kdy má svátek svatá Cecílie, patronka zpěváků a muzikantů, zvou žáci místní základní umělecké školy děti z okolních lidovek na společné muzicírování. Jsou to hudební slavnosti, již 22. ročník těchto hudebních slavností. No a dneska máme zrovna přehlídku mladých cymbálových muzik základní umělecké školy. Kdy se to vzniklo na popud vlastně zdejších hudebníků a muzikantů, kteří chtěli oslavit patronku hudebníků a muzikantů, což svatá Cecílie je. No a začalo to tím, že to byla taková slavná mše v kostele, kterou muzikanti vlastně si sami hráli. No a tehdejší, který na to dal taky podmět, farář, bývalý muzikant, který se stal knězem, Libor Salčák, tuto mši sloužil. Ta akce je dvoudenní, ten druhý den probíhá jak? Ten druhý den je se zase v duchu tance. Takže zítra bude taneční mládí a zase vystoupí základní umělecké školy Jihomoravského kraje. No a jelikož naše škola je v asociaci základních uměleckých škol, takže vždycky zvu pány ředitele, kteří jsou v asociaci základních uměleckých škol, s kterými máme dobrou spolupráci. Začali jsme v tento sestavě vlastně v září, protože přišlo fůra nových děcek a vypadá to vcelku dobře, snaží se, takže dneska jsme hráli v podstatě písničky ze všech možných regionů. Začali jsme Podlužím a pak jsme přes Slovensku přešli trošku ke Kopanicím. Děti zájem mají, ale až tam přijdou. Ze začátku vždycky mají trošku strachu a já toho mám hodně a tak. A pak až jsou tam, tak už je to v pohodě, protože už zjistí, že tam taková parta mezi nima, trošku srandy se tam zažije a barkam se jezdí, takže dobrý, poznávají ty ostatní cymbálky a různé místa, tak jsou spokojení. Na třetí čtvrtek v listopadu se do Dolních Bojanovic jeli děti ze 6 základních uměleckých škol. Kromě domácích se na pódiu představili muzikanti z Dubňan, Strážnice, Mikulova, Brna, Veselí nad Moravou a Kyjova. Odtud přijeli cymbálové muziky hned dvě. V té mladší hrají děti už od 5 let a právě oni si nejvíce získali publikum. Já jsem přivezl dvě cymbálové muziky. Jsou to cymbálové muziky dětí od 5 do 9 let a ta druhá cymbálová muzika je od zhruba od těch 10-11 let do 15 let. Já jsem začal s tou malou cymbálovou muzikou hrát teprve od září, čili máme dneska premiéru a ty děti hrají 2 měsíce a můžu říct, že tato spolupráce mezi dětmi je úžasná, že děti přestávají mít nějaké zábrany, mají sobě pěknější vztah, rádi chodí do školy. My jsme cymbálová muzika ze Strážnice, základní umělecké školy Strážnice, fungujeme 2 roky a prezentujeme se regionem Bílé Karpaty, takže jsou tam nějaké Kopanice, Kopaničánské Čardáše, samozřejmě děláme Danaj. Určitě je to velmi obohacující pro ty děcka, protože jak poznají své vrstevníky, zaprvé poznají úroveň, jaká se vyskytuje někde jinde, poznají region. Pro ně to je nějaká výzva, že se někam podívají, cestují. Hudební slavnosti svaté Cecílie pořádá každoročně základní umělecká škola a obec Dolní Bojanovice ve spolupráci se Sdružením rodičů a přátel dětí školy. Pedagogové se shodují na tom, že takové potkávání je pro děti prospěšné. Když jsem viděl, jak se chovají děti, které navštěvují základní umělecké vzdělávání, tak jejich chování je daleko estetičtější, jsou kulturně vedeny a nemusí z nich být jenom profesionálové. Budou třeba, dejme tomu, i v amatérských souborech působit, což na okrese Hodonina vůbec v Jihomoravském kraji je velká možnost, tak můžou být třeba i dobrými posluchači a návštěvníky koncertů.
dokážou pak ohodnotit a posoudit. Máme studenty vystudované konzervatoř, někteří žáci se nám sem vracejí zpět učit vlastně v podobě pedagogů. Máme žáky, kteří dneska jsou studenty na Janáčkově akademii muzických umění nebo na Akademii muzických umění v Praze. Máme, když to řeknu, žáky, kteří nám hrají v profesionálních tělesech dokonce, ať je to Brněnská filharmonie, Slovenská filharmonie, dokonce máme ve FOKu v Pražském, v České filharmonii máme žáka bývalého, takže jako nebudu nikoho konkrétně jmenovat, protože opravdu těch žáků bylo mnoho za tu dobu a myslím si, že učitelé zde se snaží odvádět co nejlepší práci. Já myslím, že určitě je to dobré, akorát, že někdy to zajímá až ty starší, ale to je asi přirozený vývoj, že jedno chtějí vědět, jestli hrají oni lepší nebo ti druzí, a ti mladší potom to odkoukají od těch starších a tak se taky dívají.